Romantická krása karpatských pěnin s prudkým tokem divokého Dunajce na československo-polských hranicích láká turisty z široka daleka. Horská řeka skýtá ideální podmínky pro rybolov. Je místem odpočinku i osvěžení. Každý, kdo jednou prožije opojení z plavby po Dunajci, se sem jistě rád znovu vrátí. Stejně jako naši i zahraniční vodáci, kteří tu ve sportovním zápolení měří svou zručnost a odvahu.